Ty máš dvě manželky? Ano. A dvě bydliště? Ano. Pane na nebi. Ano. A co děláš, když máš volný den? Spím, hodně spím. Já jsem Stanley Gardner, bydlím nad nima nahoře. Vy jste Polda, že? Detektiv seržant Trotten, Wimbledonská policie, pane. Pojď ke mně, Šerlíčko, pojď ke mně. Johne! Co? Tenhle pán je od Stridenské policie. Detektiv seržant Porterhouse, pane. Je báječně. Znamenitě. Takže vidíte, jsem zpátky. Zdravý jako řípa. A tuhle tu komedii hrajeme den co den. Spadnout z útesu. Bílého. Dauvérského. Hrozná smrt. Ale zase rychlá. Vy jste přišel za panem Brownem, že? Ano, jistě. Paní Brownová, Stanley je ve škole. Halo? To mi spadl kámen ze srdce. Zaplať pánku, Johne, kde jsi, pro boha? Na tom nezáleží. Halo? Tu je paní Brownová? Ne, tady Bobby bydlím, opatr, víš. Prosím bych pana Browna. Není doma. Vy, buďte raději sticha. Pan Brown vedl zřejmě absolutně normální a šťastný manželský život. Na češ jste se do něj začal montovat vy. Stratham, Londýn. A do prdele. Já nejde, že vás to překvapí. A teď byste asi rád věděl, co od vás chci, pane Vitte. No, tak jako trochu jo, no. Pověřit se, jak jste přišel k té hlavě. Ne, víte co? Ne, počkejte. Já mám nápad, uděláme to tak, poslouchejte, uděláme to tak. Já teď půjdu k nám nahoru, jo. A my tam prostě zaboucháme na podlahu s cílkem, takhle uděláme buchy. A vy budete tady dole poslouchat. Ale na tom už vás nezáleží. Ale záleží na tom, Kriste, pane. Přece nechcete, aby na vás kápalo, když budete třeba hačkat ve vaničce. No, dobrý den, pane. Sestřička mě třískla. A jestli tam ještě stáneš, andílku rozbiju, ty hovo. Ta dáma je vaše sestra. Dáma! Pardon, klid, zvykněte se. Nikdy bude zavolat matce představené, aby si ji odvezla.